Ahoj děti, strana nadepsaná dětěň 2 je zakončena pátým cvičením a toto cvičení patří mezi ta cvičení, která zvládáte samostatně. Prosím, přerušte video, vyřešte, vraťte se, řešení porovnáme. Výborně, máte hotovo. Každou svoji práci začínáte vždy čtením zadání. Tak i já si přečtu zadání. Přečti a vyber. Takže, jak jste to mohli řešit? Nejdříve číst. Juj, tady je předložka. Na zimu mám výběr. Loďky, síťky, sáňky. Obrázek odpovídá výběru sáňky. Na zimu mám sáňky. Další předložka. Pozor, ať to dobře přečtu. U vody žije kůň, labuť, laň. Tady je labuť. Volím labuť. U vody žije labuť. Kontroluji. Mám to dobře, takže správné řešení. Na zimu mám sáňky. U vody žije labuť. A vy jste to? Samozřejmě, že zvládli.